také všechny ještě jednou zdravím a děkuji za slovo. A mám se vlastně zmínit o systému hlasování, který my jsme nazvali vlastně systém průběžný. Zároveň mám radost, že tady máme i vlastně duchovního otce a autora této myšlenky, pana Semeráda, tak to také ještě extra vítám, také mezi námi. A o co jde? Vlastně, když si vezmeme dnešní systém hlasování, tak vlastně vy jdete jednou za 4 roky k volbám, předtím tomu předchází nějaká nezrovna levná volební kampaň a nějakým způsobem vás pravděpodobně nějaká strana přesvědčí, že zrovna její myšlenky jsou ty nejlepší, ano, a ty nejlepší pro to blaho naše. A faktem je, že zdaleka nevždy těmto myšlenkám nebo těm svým programům, které předkládá, nevždy jim samozřejmě dostojí. Dá se říct, že spíš opak bývá pravdou. A pravdou je také to, že potom následně vy ty 4 roky v podstatě nemáte možnost naprosto nic ovlivnit. Ano? Vždycky vznikne ta euforie předvolební, ano, nějakým způsobem někdo vás přesvědčí, že záleží zase na vás. Někdo se nechá přesvědčit pivem a gulášem, ano, někdo se nechá přesvědčit nějakými líbivými idejemi, ale ono to je celkem k ničemu, pokud potom nedojde k jejich naplnění. A proto my předkládáme zcela odlišný způsob, jak vlastně volit své představitele, protože připustme, že nějakým způsobem ne ovšem lze rozhodovat nějakým všelidovým hlasováním, kterého my se ovšem v žádném případě neříkáme. Určitě je celá řada problémů, které si takovéto hlasování zaslouží pomocí referenda. A to ať již na úrovni celostátní, nebo i na úrovni obecní. Čili i toto je součástí toho našeho systému, který předkládáme. Ale tedy nyní k tomu, čím chceme nahradit tedy ten volební čtyřletý cyklus voleb, tak ten chceme tedy nahradit těmi permanentními volbami. To znamená, že vlastně každý z vás jako občan, který má svá občanská práva, bude moct neustále hodnotit a neustále zasahovat tedy do toho, kdo bude těmi vašimi představiteli, kteří rozhodují o tom vašem každodenním životě. A bude to fungovat tak, že vlastně budete mít neustále přístup přes internet k tomu volebnímu systému. Ten modelový příklad předpokládá, že každý z vás bude mít 10 hlasů, které může přidělit ať již tedy různým 10 osobám, nebo může případně člověku, který, nebo tedy tomu představiteli, kterému věří hodně, tak to může dokonce přidělit více hlasů, ale máte v každém případě k dispozici těchto 10 hlasů. A co je podstatné, kdykoliv můžete rozložení těch hlasů změnit. Ano, či jestliže za týden ten člověk provede nějaký krok, kterým vy nesouhlasíte vnitřně a ztratí vaši důvěru, tak vy mu prostě tento hlas odeberete. Ano, a buď jej necháte ležet, nebo ji přidělíte někomu jinému, kdo naopak tu vaši důvěru má. Samozřejmě, pokud vy odeberete jeden hlas člověkovi, tak to pravděpodobně nic nezmění na situaci, ale nejste sami, těch lidí, kteří pravděpodobně budou s tímto krokem nespokojeni, bude více, čili více lidí odebere hlas tomuto člověkovi a pokud klesne po určité minimum, tak ztrácí svůj mandát, ano, zastupovat společnost a odchází a nastupuje další člověk, který naopak zase tu důvěru získal. Čili proto tomu říkáme průběžný systém. To znamená, že ty 4leté cykly padnou, ano, nebudou tady obrovské náklady vždycky na předvolební kampaň a vy se budete moct kdykoliv rozhodnout, ano, který člověk tu vaši důvěru má a který nemá. Ano, s tím tedy, že ještě ta úroveň těch voleb, ano, ten systém počítá s tím, že tím nejdůležitějším budou vlastně volby obecní, to znamená, že budete volit své obecní zastupitelstvo, z toho se potom budou odvíjet volby vlastně do nějakých záležitostí řízení krajského a poslední samozřejmě bude nějaké centrální řízení celostátní. A toto všechno vy budete moci svou přímou volbou ovlivňovat. Tady se teď bavíme o volbách, který vlastně průběžný, kdy vlastně vy jste schopni ovlivnit své zástupce, kteří rozhodují, jak jsem řekl, o záležitostech toho vašeho života. Kromě toho tedy ještě se budou řešit nějaké závažné otázky, které víceméně se nebude se v nich hlasovat průběžně, panž tam bude třeba dojít k nějakému rozhodnutí jednorázovému, ale i tam to budete moci ovlivnit právě tím systémem
nějakého všelidového hlasování nebo referenda, čili pokud to bude záležitost obecní, tak si o tom samozřejmě rozhodnou občané té obce, nebudou o tom rozhodovat jiní, pokud to bude záležitost nějakého kraje, opět budou jenom ti občané toho kraje hlasovat, zase není nikdo jiný. Pokud to bude o záležitost celostátního významu, pak se samozřejmě to účastní všichni. Mimo jiné podotýkám, naše předpoklad také je ten, že právě takovýmto způsobem, jedině takovýmto způsobem bude možné dělat jakékoliv změny ústavy. Ano, to znamená, že vždycky to bude všelidovým hlasováním, vždycky o tom rozhodneme všichni, nejenom nějaká vybraná skupina lidí. Myslím si, že toto by jako takové krátké představení toho systému, který my nabízíme, tedy